opatrně na to mačkej, aby se to nerozbilo. Umyslí si ruce. Prosím tě, dej mi pokoj, furt už taky. No prosím, teď se mi to ztratilo. Jsem ti říkal, abyste ho tomu nepouštěli, aby se to nerozbilo, že jo? Náhodou je to lehký. Ve škole na tom hrajem bez hry. S takhle drahým strojem hrát hry? No, aby ti to napadlo, to bych jsem ti musela pazur urazit. Já, hele, teď je tam nějaký okýnko. No to vidím taky okýnko, ale co s ním? Tam máš napsaný, zmáčkni return a jď dál. To jsem říkal, že to bude vysílat německy. Nevíš, jak se řekne králik německy? Počkej. Tak a máš to. Teď na to můžeš psát jako na stroji. Derš. Bund. Máš tam chybu. Kde? Ježiši Kriste. Samice s tvrdým I. No nesnad. To zkus napsat s měkkým a uvidíš, to je ještě blbější. Samíc. 5 samíc. Si řeknu aspoň vybraný slova poma, ne? Myslivec myslí, že mydlář mydlí, myš mejdlem. Hlemíšce smíká po mítině, v mykati za mykati, máš tam někde samici? Tady. Viděl jsi někdy samici s tvrdým?